ten vpich umrtvujeme, on celou tu manipulaci v těch játrech a v tom řečišti jaterním necítí, cítí jenom tlak na tom boku. Mě to strašně chytlo, docela mě to i šlo, tak jsem jel na turnaj a hnedka se mi tam dařilo, hned jsem tam vyhrál a počítačové hry už teďka pro mě nejsou koníček, už mám prostě smlouvu a dá se říct, že se tím živím. Jsou závody, tak trénuju dost, třeba 6 hodin denně, 14 dnů v kuse. Existuje mnoho lidí, pro které tuning vyjadřuje něco, čemu se říká životní styl. Tuning znamená předvíjet se s něčím novým, co vlastně nemá nikdo jiný na autě. Takový duševní náboj to je. Prostě je to o tom bláznosti, že já když vydělám prachy, tak než aby jsem si koupil boty, tak budu mít radši rozšlapaný boty a koupím si něco do auta. Pro mě je to úplně normální věc. Je tuning a tuning. Je tuning, kdy vlastně dokážete změnit auto od základu, a je tuning, že si na to dá někdo dvě samolepky a myslí si, že má z toho Ferrari.